Já vás všechny zdravím u svého dalšího videa a hned takhle na začátku vám povím, co jsem vám zapomněla říct ve svém prvním videu. A to je, že tuto techniku malování jsem se naučila díky sledování videí na YouTube, a to zejména sledováním kanály Sirako a Rinské Dauna. Takže já jim moc děkuju za to, že vytváří takové krásné obrazy. Určitě se podívejte na jejich YouTube kanál a také na jejich Instagram. Opravdu tam mají nádherné obrazy. Takže já jim ještě jednou děkuju, pokud se na tohle video někdy třeba podívají. A teďko, co vám ještě na začátku ukážu, je obraz z minulého videa. Ještě teda není ošetřený závěrečným vrchním lakem, ale je už suchý, takže já vám ho tady ukážu, aspoň takhle, ještě nedokončený. Takže takhle vypadá obraz z prvního videa. Jsou to teda krásné pastelové barvy, takže já vám to ukážu ještě takhle zblízka. Tak. Takže tolik obraz z prvního videa. Další obrazy zatím nemám. Mám teda obrazy, které jsou čerstvé, takže ještě nejsou suché, takže ty vám teď ukázat nemůžu, ty vám ukážu později. Takže z obrazu je to takhle všechno. Myslím si, že už nic víc asi takhle na úvod není třeba říkat, takže se můžeme pustit do malování. Já vás všechny ještě jednou zdravím. Takže tady už mám přichystané plátno o velikosti 50×50 cm, takže si rovnou na něj můžeme nanést bílou podkladovou vrstvu. Takže pojďme na to. Teď si to rozprostřu fénem. Takže podkladovou vrstvu máme a teď tady mám opět tyhle lahvičky s uzávěrem. Takhle. Tak a tím krásně si udělám ty strany. Teď tady mám opět flambovací pistoli a opět jsou tady ty, nevím, jestli je to trošku aspoň vidět, tady je třeba větší taková vzduchová bublina a to je díky tomu, jak ty barvy, veškeré moje barvy, jak ty bílé, tak ty barevné, jsou smíchané s vodou a s floetrolem. Takže v té lahvičce je vždycky část barvy, část floetrolu a část vody. A tím, jak se to všechno smíchá dohromady a ty barvy jsou tekutější nebo tekuté, tak se tady vytvoří potom na tom plátně, když to tam nanesu, tak se vytvoří na tom plátně takové vzduchové bubliny. A ty je třeba zničit tady tou flambovací pistolí.
A to proto, aby vám třeba například, až ten obraz budete mít hotový a budete ho nechávat schnout, tak, aby vám nepopraskal. Nebo až bude ten obraz hotový a bude teďko ještě mokrý, tak potom se tam objeví po těch bublinách taková prázdná bílá místa, takové jako tečky. Takže je nejlepší, nebo je třeba, že vždycky zničit tou flambovací pistolí. Co nejvíc. Všechny samozřejmě nezničíte, ale co nejvíc to jde, tak určitě je to třeba udělat. Takže myslete na to, pokud budete chtít někdy tohle zkoušet, takže flambovací pistole. Bubliny jsou pryč a teď už můžeme začít nanášet ty barevné barvy. Já jsem tady včera zkoušela dělat 2 obrazy a hrozně se mi líbila ta barevná kombinace. Jeden obraz byl o velikosti 40x40 cm a druhý byl o velikosti 30x50 cm. Každý vypadal jinak kompozičněji. Ukážu vám je tedy později, zatím mi schnou. Ale tím, že se mi líbila ta barevná kombinace, takže dneska do ní půjdu znova a udělám je do kruhu. Takže ty barvy jsou tyrkysová, zlatá, pak tady mám takhle v kelínku namíchanou černou barvu, a Shadow Paints, taková šedomodrá, ten odstín se jmenuje Paints Grey. Takže takhle. Tak a zkusím to nanést stejně jako včera. Myslím si, že ta kombinace docela vyšla jako pěkně. Takže uvidíme. Mám tady zase svoji váhu, abych měla trošku pravidelný kruh. Takže já si to tady tak nějak odměřím, aby to bylo tak na prostředku. A začnu nejdřív tou tyrkysovou. Tyrkysová. Na ní dám černou, ale nebudu ji tam dávat moc, protože říkám, zkoušela jsem 2 obrazy, u toho prvního jsem tam dala trošku víc a nakonec ta černá mi pohltila skoro všechny ty ostatní barvy, což taky se mi líbí ten obraz, ale já bych chtěla dát víc vyniknout té tyrkysové s tou zlatou. Takže já se pokusím jenom tak jako trošičku tam nanést. Opravdu jenom opatrně. Takhle zlehka. Tak. Pak tady mám tu zlatou. A zase jenom trošku tam dám té Paints Grey. Nebo to zkusím jenom opravdu takhle malinko. Jestli mi to bude. A ještě dám 1 kolo barev.
Tuhle teda podruhé už vynechám, ale i ty ostatní barvy dám v menším množství, už jenom tak malinko. Pokusím se teda, jestli to vyjde snad. No takhle tenonce. Tu černou asi možná ani radši nebudu přidávat, že si myslím, že je tam docela dost. A ještě tu zlatou. A uvidíme, co z toho vznikne snad. Takhle to vypadá dobře, si myslím. Mně se teda líbí ta tyrkysová s tou zlatou, s tou černou. A tak uvidíme, co to udělá také do toho kruhu. Zkusíme. Takže takhle bych to nechala. A teďko zase si okolo naneseme tu bílou barvu, aby nám to lépe klouzalo po tom plátně. Takže takhle okolo dáme. Spadlo. Takhle. A ještě takhle do těch rohů, to je zvuk. Tak, ještě tady mám další, novou, plnou. Takhle trošku do těch rohů, aby to i tam mi líp klouzalo. No. Tak. Takže znovu vemu flambovačku. No a snad se to povede. Já to nechci úplně moc překrývat, protože potom zase ta bílá pohltí ty barvy a ty barvy nejsou úplně výrazné, takže je to vždycky, no uvidíme. Tak jo, jdem na to. Takže takhle by to šlo. A teď mi držte páce, ať to vyjde i dál. Tak já jdu na to. Nevzniklo teda z toho úplně to, co jsem chtěla. Protože tady se mi trošku ta tyrkysová s tou zlatou spojila v zelenou. Ale ve výsledku si myslím, že to nevypadá úplně špatně. Uvidíme ještě, až to trošku upravím. Hlavně teda asi tady uvidíme, ale minimálně ten vnitřní kruh, aby to teda trošku zase ten kruh připomínalo. No, tak jo, tak já jdu na to. Tak já si myslím, že máme hotovo. Já jsem vám sem nedala schválně ten záběr z toho, jak to upravuju, protože mi to trvalo trošku delší dobu. Takže jsem nechtěla, aby to video bylo zbytečně dlouhé. Nicméně, pokud by vás zajímalo, jak jsem tady takhle vytvořila ten kruh, tak už
Potom jsem už nic nedělala fénem, ale pouze pusou jsem to nafoukala a jenom tak jako opatrně, protože tím fénem už by se to hrozně rozfoukalo, zničil by se ten obraz, takže fénem pak už ne, ale už jenom pusou. Někdo to třeba dělá i brčkem, že fouká přes brčko, já to dělám jenom pusou. Takže takhle jsem to tady upravila, udělala jsem ten vnitřní kruh, trošku tady byly nějaké strany, hele, tady bylo zbytečně moc bílého místa, takže to jsem tady trošku zafixovala. Tady se mi to úplně nepodařilo, ale nechci tam zbytečně přidávat už další barvu, že si myslím, že by to bylo vidět a nebylo by to hezké. Co se mi trošku nelíbí, je, že tady ta tyrkysová s tou zlatou se trošku spojila do zeleného odstínu, což to samé si myslím, že je trošku někde vidět i tady, ale jako mě upřímně to úplně tolik nevadí. Jak jsem říkala už předtím, čekala jsem od toho trošku něco jiného, ale i s tímhle jsem spokojená. Nakonec si myslím, že to vyšlo docela pěkně. Není to ani úplně tolik tmavé, ta tyrkysová mi tam pěkně zůstala, je dobře vidět, stejně tak jako ta zlatá, takže já si myslím, že výsledek vypadá docela dobře. Tak jo, takže teď už se na to pojďme společně podívat zblízka. Tak, to bude pro dnešek všechno. Já vám děkuji za shlédnutí tohoto videa. Děkuji vám i za shlédnutí toho mého prvního videa. Doufám, že se vám to líbilo. Pokud se vám to líbilo, tak tedy odebírejte můj kanál. Můžete mi zanechat komentář nebo like a také mě nezapomeňte sledovat na mém Instagramu. Tak jo, takže to bude pro dnešek všechno a zatím se mějte moc hezky.